zelené ratolesti. Zelené ratolesti. Příští zastávka. Výstaviště. Thank you.
zastávka Vysokoškolské koleje. Vysokoškolské koleje. Příští zastávka Jihočeská univerzita. Jihočeská univerzita. Univerzita. Ní, tady se tam. Já jsem nejleději vlastně. Ona to byla taková kousa na to byla ještě všude mohu. Příští zastávka Šumava. Čumava. Thank you.
Zastávka Jaroslava Benzi. Dobře. A já jsem se nebačím.